Zdar, tady Starodé, vítám vás u úplně nečekaného videa pro mě, pro vás, nevím. Je to takový kartolk, protože mám takový tři témata, který spolu úplně vůbec nesouvisejí ani jedno s druhým a třetím. Ale ráno mě napadly dvě, tak jsem si říkal, budu točit, nebudu, pak jsem se koukal na Jesiho ráno. A pak jsem skoro usnul za volantem zase, tak jsem si dával šlofíka trochu. A pak jsem si říkal, něco natočím, tak jdem na to. Hele, určitě všichni víte, Leoš Mareš, Kazma, jo, nějaká ta fake nehoda, nebo něco. Hele, já o tom nevím vůbec nic o tom nevím. A úplně jsem šťastný, že o tom nic nevím. Protože ty vole, jenom když vidím, jak mě spamuje tím YouTube, jak o tom točí úplně všichni, že Kazma s Leošem Marešem něco, jo. Protože, co jsem viděl, Zlíza, jo, toho mě YouTube necpalo už strašně dlouho, a jenom vím, Zlíza, jo, Kazma, Leoš Mareš, říkám, no, na Zlíza, kašlu, to je mě štve, když, abych nebyl zprostej. Už mám na něj dvě reakce, jak se můžete ještě tak podívat, když si dáte Zlíza, jo, mě ve vyhledávání. No a pak další, Daklok, jo, jak říkám, dobrý Daklok, ten si žít tokoliv, co může, aby měl prostě čerstvý videa a tak. Jo, ale ten je docela v pohodě, taky ho mám teď, toho mám dokonce v odběrech. No a pak i Titán, že na to točil zase něco, ty vole, který, já nevím, jo, ten točí takový prostě trochu jiný videa a že se to tam si taky chytnou taky, jako je, aby všichni co to nějak podojili a dali a dostali se do trendu, nevím, ty vole, mě to je fakt jedno, jo. Úplně, už když jsem to viděl poprvé, tak mě to prostě nezajímá, jo, a dokonce se mi daří vlastně tomu odolat a já se na to prostě asi nepodívám, nevím, nikdo mě to spát nebude, doufám, protože to je zase půl videa, která rychle zmizí a tak, nezajímá mě to. Ale taky jsem si to musel dát do videa. No nic, no. Takže všichni ti, kteří to nezajímá, tak musí dát like za tohle video. Tak. A protože to je něco youtubeři a tak, tak všichni, co nemají rádi videa o YouTube, youtuberech, tak taky dají like. Dobrý, jdem dál. Hele, druhá věc. To je ta... Nakonec nechám to nejmít zajímavou z ČSSD politika. Ale tohle je takový napomezí společenský politiky. Protože na Respekt.cz vyšel zajímavý článek, link máte v popisku, o tom, jak vlastně teďka ty různý teroristické útoky, co probíhají, ať už to jsou teda ty jakoby islamistický, to bych říct muslimský, ty vole, islamistický, jo, anebo teď v Americe, co tam jezdil s tou dodávkou, nebo Breivik v Norsku, tak vlastně všichni tyhle chlapi, co to dělali, tak byli nějaký frustrovaný, co se týče vztahu ženskýma, jo. Když se to pak rozebíralo, každý měl nějaký problémy s tím, jo, ať už se někdy vyjadřovali, nebo to byly nějaký antifeministický trolové a tak. A přímo tenhle ten, co teďka zabil tu dodávku v Americe, tak on i prohlásil, že to je prostě povstání takzvaných incelů, to jsou jakoby nedobrovolní celibátníci, protože jsou prostě divní a ženský je nechtějí. A oni jsou z toho frustrovaní a pak se to vybíjejí, ať už někde na internetu, že fantazírujou, jak je budou prostě znásilňovat nebo něco takového. No ale pak jim takhle prostě jebne v hlavě a oni prostě začnou kvůli tomu zabíjet. Jo, nebo ne kvůli tomu, ale prostě je to tak, jo. Nebo to jsou chlapi, co mlátili svoji ženskou a tak, takže to jsou takový to frustrovaný jedinci, jo. Takže ten článek to spojoval do toho, že to je prostě jakoby hnutí těhle těch, jo, nebo frustrace, že to je jakoby ta příčina, jo, ale to je prostě, to bych řekl, že ten problém s těma ženskýma je spíš taky zase jako spíš příznak něčeho jakoby obecně. Ale každopádně to je zajímavý, jak prostě jakýkoliv takovýhle problémy v naší jakoby high society, we live in a society, díky PewDiePie vím o tomhle mýmu, tak se to prostě vrací všechno tady k tomu základnímu chlapi, ženský, prostě sex, rozmnožování a tak. Kvůli jídlo asi někdo zabíjet nebude, ale kvůli takovýhlemu pnutí je to možný. Ne? To mě připomnělo Hvězdnou pechotu, kterou teď mám rozečtenou v audiobooku, pak vám u ní natočím recenzi. Kde tenhle motiv je taky jakoby dost o té zvířeckosti a o tom, jak prostě civilizace, která lidá do vesmíru, tak si zakládá svoji morálku prostě na těch úplně základních půdech a tak, jo. I na těch lodích vládnou takový zajímavý vztah mezi chlapama a ženskýma, aby tohle prostě klapalo. A pak, když to neklape někomu v životě, tak si to může takhle vybíjet. Ne? Každopádně se mrkněte na ten článek, je to zajímavý, takhle zajímavý pohled na to. A tak, no, ale že by to byla taková ta hlavní příčina, to se mi úplně nezdá. Tak jo, třetí věc, dneska to bude asi krátký. Hele,
teď to ČSSD já s tím Babišem a tak. Já když jsem točil to video o tom sjezdu jejich a říkal jsem, že by asi měli do té vlády se snažit nebejt v opozici, protože jsem říkal, že by to podle mě v té opozici nedali, že by prostě jakoby neuměli to v té opozici, že v té vládě aspoň budou jakoby v těch mediálních reflektorech a budou kolem toho moc hrát nějakou jakoby hru. Ale zase jsem taky říkal, že když do toho s tím Babišem půjdou, tak budou muset mít sakra dobrou strategii, aby prostě z toho vyšli jako minimálně posílený, jo? Aby se nenechali vzít úspěchy, aby prostě měli tam silnou pozici v té vládě, aby nebyli obejítý třeba hlasovací koalicí se SPD a komunistama. No a právě je zajímavý sledovat teďka to jejich vyjednávání, protože do toho jdou docela jako výrazně, jo? Protože Babiš, no minimálně využili toho, že Babiš teda jim musel znovu otevřít to jednání, takže v tu chvíli jakoby uznal porážku. A oni v tu chvíli mají výhodu v tom vyjednávání, takže můžou začít skládat podmínky. Jo? Takže oni nejenom, že dostali ty ministerstva, ale zároveň si kladou ještě další podmínky a jakoby takový hodně specifický, jakože chtějí vyštípat to SPD z těch výborů, aby rozbili tu hlasovací koalici. Ty tam chtějí docpat tu podmínku, aby když by byl prvoinstančně odsouzený Babiš, aby teda odstoupil z premiérského křesla. A na tom se teďka budou točit. Ale bylo strašně zajímavý takový momentík, proč o tom mluvím. Že se vymezili ty ČSSD senátoři proti tomu plánu jít do vlády. A teď mají takovou mediální přestřelku. Zimola je, že jsou otevřený z reality a tak. Tam ty zase, že prostě by měli být rádi ty vyjednávači, že oni se takhle postavili za tenhle názor. Protože prej Babiš dřív tvrdil, že by odstoupil z premiérský toho křesla, když by bylo odsouzený, ty zatvrdí něco jiného. A oni, že jsou akorát konzistentní, ty senátoři. A včera byl na Českém rozhlasu jeden z těch senátorů. A on se na to ptal, ten moderátor, tak se o tom bavili. A on v jednu chvíli se zeptal, to byla super otázka. A není to náhodou tak, že vy vlastně tady jakoby... Protože ono se říká, že vy jste narušili vyjednávací pozici těm vyjednávačům. A no to jsme nenarušili, naopak jako my držíme linii, že taky chceme, aby ten Babiš jako vystoupil, když by byl odsouzený a tak, to my jako nenarušujeme to jednání. A on pak, no ale taky to může být tak, že vy vlastně jakoby takhle kritizujete to jednání, abyste právě tomu jednání pomohli, protože Babiš uvidí, že to ČSSD je takhle rozpolcený. Hele, taky si chci předjet. Uvidí ten Babiš, že jste takhle rozpolcený, takže bude se bát, že to nevyjde. A tím pádem prostě jakoby budete mít lepší pozici, že jo? Takže vlastně jakoby celý tahle stížnost těch senátorů, že je tak jako fake a naoko. No, z vyjádření pana Zimoly je jasný, že to prostě fake není. No, což není vůbec žádný argument, jo? Tak jsem si říkal, ty vole, že by kápnul jako, teda udeřil hřebík na hlavičku tímhle tím. Ty vole, kdyby to takhle bylo, tak jako by kloboušek, jak se říkává, jo? Protože to by fakt bylo jako dobrý. Jenže vzhledem tomu, že ty senátoři to jako říkají svorně všichni, to by se museli domluvit a to by nějak jako prasklo. Jo, ale nevím, jo. Ale každopádně, pokud by byli sociální schopní těchto těch taktik a zatím i v tom vyjednávání jsou takový jako dost agresivní, tak to je přesně to, co jsem jakoby říkal, že pokud by do toho s tím Babišem šli, tak musí fakt do toho jít s koulema a pořádně si tu strategii, pořádně si to udělat tak, aby z toho nevyšli prostě poražený, ale naopak ještě posílili a mohli si to dávat jako prostě úspěch, jo? A pro Hamáčka to je životní jako politická mise, dá se říct tohleto. Takže tak, no, uvidíme, jak se to vyvine. Tak to by bylo všechno. Hoďte like za to, že to bylo taký kratoučký video. Napište komentáře k těm třem věcím. Nepište mi, co je ten Kazma a Mareš, mě to fakt nezajímá. Ty incelové jsou, to se mrkněte na článek. A ČSSD je politika, no prostě. To je jenom takový, že jsem si to musel říct. Tak třeba se toho taky někdo chytnete. Dám si to do titulku, takže tak. Takže jo, díky za dokoukání. Mějte se a uvidíme se v nějakého dalšího videa, který bude buď spontánní, nebo plánovaný. Nebo tak, já jsem říkal, že natočím něco v Liberci, že ono dneska má pršet jak bláze. Což je škoda. Takže tak. Tak třeba zítra. Čau.